Čo to je lidi u dnešního videa? Dnes si tu zahrajeme nový update v Blitz Royale. A všiml jsem si, že Blitz Royale je nová nejhranější hra od Epic Games. Je to hra více než Reloady, a pak více než Battle Royale. A Zero byly prostě, je to hodně oblíbený. A v dnešním videu si koukneme na update nový. A jak budu veřit, tak se vám vezmu. A to, co se přidalo v nový update, je právě, že je to ty avatary, jako ne avatary, jako season 2 avatary, jako myslím tyhle avatary, nebo jako jaký mají schopnosti a ne jaký mají nějaký schopnosti, takže podruhé. Tak je jedna z nejlepších a je hustě. No, vidíte, jak je to opět, prostě nevyplatí to. Já vám si ukážu všechny nový mytiky a update. Tohle video, tak se vám ozvu, jak budu v dalším čase. Jak mi to hodilo více pozdě do hry a tak spadnu si, když začne od ok, vůbec se nesmím, spadnu si tady do meče. A když tak se omlouvám, že ty máš i taky. Tady se přebíjí, že? Ne, to vlastně, jo. Vidí, že to utík na boha, když se bývají, tak to jako nevíná a je to hodně. Nepakoně. To je asi lepší než nepakoně. Ještě to 2, kdy to poprvé přidali, tak to nebylo dobré. A teď a tam, to je 2, nebo ještě nepak. Jakože na dálku opět chodit, jak teď to tak nedostane se jako je to hodně silný. Věřím, že vy můžete mít hodně dobrý aim, takže když budete mít hodně dobrý aim, no tak si myslím, že vy to z vás najde to vás má nejlepší vybrání Blizzardu. A doufám, že mi padnou další nějaký ty nový po updatey Blizzardu. Nevím, jdou padnout. Jo, jdou. Blizzardu, ale nevím. Padnout. Vidíte, jak je to opět?
No čau, já tady natáčím. Je to pořádně 1v1, takže to je dobrý. Na další. Už nás to napojuje do další hry, takže už se těším, jak vyzkouším další ty mytiky nový. Jako, nejsou to nový, jsou to staronový, jako. Pro ty, kdo je, a jo, no tak mi to nenuč. A já budu hrát tyhle nějaký kapy, nebo co to je, Competitive a nějaký Squid Game, protože chci získat tady tohle, skin, jako, taky bych byl rád, že by jsem získal, podle mě, jako, tu hlavně získá aspoň tohle. No takže, jak budu já se ještě vezmu tematický skin na rychlo. Tady. Vezmu můj neoblíbenější tryhard combo. Tak jo, takže jak budu versit, tak se vám ozvu. Mám jednu špatnou zprávu. Dělala se mi tam furt error. Takže zkusím ještě jedno a když mi tam znova pustí error, no tak restartnu Fortnite. Jo, už načítá hru. Já jsem chtěl tam dát pretty budgety, nebo jak se tomu říká, tomu jako žlutýmu kolečku, jak tam je. Jsme ve hře, už. Padnem si a ty lokaci laser. Bedel nějaký, jo, dobrý. Warbreaking, no vlastně. Taky už se těším. Zatečka. Nejdu. Já na začátku nikam nemůžu padat. Tak. Jak nevyspamoval, to může být stěžit. Kdyby jsem já byl tam stěžit, tak by jsem ho taky vyspamoval. Úplně stejně. Tak jak už budu další hře, tak jsem ho jako je to fakt broken. Takže jsme v další hře. Teďka si někam panu třeba se. A bojím se, že to je něco, co nedává žádný damage. Ten narozdí. Posílá to mě. A ten narotý tak, že budete v nějakém úkoli, a tady je Air Jam, když jedete na myši, jinak prostě na počítači, když tak voláte na to, abyste mohli být vlastně v tom jako takhle. Kliknou pravý a budeme na to. A když kliknu
znova praví. Vy teda leží se to aktivuje a praví takhle skočíte. Mám to, tady jsou všechny buny, mám pocit. Jsou aj to, jak to říkáš, no tak jste rychlejší, jo. Jo, to je něco podobného jako to. Trauka je jinak, to používá. Tady sprint, taky tady. Lama. Jo. A nedává to tam ještě. To vám nedává. Jako nemyslím jako to, kdo za ní hraje. Vůbec ten skin. Okay. Jo, nevím, jo, otevřít tu lamu jako je, nikdy se neotevřu, když budu furt spajtit. Je tak další. Hej, a já fakt nikdy asi je další fire, to vám ukážu pak. Je, má na krásný stejn. Tohle je já. No, jako spíš o ní špatně. Jako vzpomínte co se dá. To skoro za ní budu. No to skoro na ní. A to dává většinu, než jsem si myslela. Jestli to asi dávat telefon. A vlastně to je hodně dobrý, já ok, tak teďka to je tam si rozpůlka. Jen tak for fun. Vyskočím. No vidíte. To bylo poslední jedna jedna. Vidíte, jak to je OP, prostě mi udělal rovnou damage. Tak jak ještě jak člověčku před na video jako to, co hází ty kameny. A pak udělá kryt a bude to. Tak jak tak ozvu se vám, jak budu v další hře. Takže jsme už lidi v další hře. A padneme si moji starou dobrou známou lokaci. Fire Bending. A jak Fire Bending. No, na kampu takhle. A jako není to bending, jako můžeš zkusit. Ještě. A vlastně tady máme automaticky 50, jako nedívíte, když na začátku máme hned zbraň. A když budeme mít airjump, vidíte, jak to tam je? Ani to jako mega to úplně, která mě moc líbí. Není moc silná. A kam to dosáhne? No a co to? Za 110. No to úplně nejhorší nebude. Podle mě to buffly. Mám pocit, že to běží bohatý. Nebo já si to nepamatuju. To je nějak od toho 7, 8, 9, 12, 11. A jako to dává dobrou, jako damage nedá. Ne, jako na dávku damage. Má jako ničím dobrý.
tenhle týpek mě bavil, to byly dobrý jednavé jedničky. Má to lepší zkušenosti, nebo jsem já míň, já nevím. Nejsem měl lepší zkušenosti s tím, tak jak budu další, tak se vám teď budu hrát bez zvuku, jo? Jo. Co? Okay. Ok, tak teďka opravdu nebudeme, teďka budu ještě mluvit. Musíme najít jako vypadá to jako doktor Doom, nebudu vám říkat, jako pro mě to vypadá jako doktor Doom. No bygla nahodit ten net, aha vlastně už má 100 na 100, i nevím jak se to získal, ani se mi neví. Vůbec naprosto netuším. Chtělo by to něco, no, jo tady je to nejtěžší. Právě, že ty mytiky nejsou žádný 100%. Já si pak možná tam někdy jinde pak to na to. Odkud? Odkud dokud? Vůbec nevím. A pomocí riftu? Nevím, jo, to akorát jaký nejde řídit. Jdou se myslím, že to je takový teda. Legendární budou. Já dostávám kteří na více než normálně. Co to je? Dostával jsem prostě 3 na 2 byly. Falta teď. Vidíte? To eliminoval. To nebylo nic hard. No prostě stačí mít dobrý aim a jste neporazitelný. S tímhle. Já ještě nedělám srandu. Stačí mít tady ne. Hodně dobrý. To je mega OP. Tak to je airbending, to je skočím si pro hlavu. Není to ještě tady. Tak
teda to spojuje. Tak co je tohle? Fire, něco, ne, to je nepočítadlo. Jo, mě už málem zavřel. Ne, taky nevím. Tak to bylo pro dnešní video všechno, tak zatím. Tak, čaute lidi.